se vůbec neslyším, tak taky nevím, jestli vy něco uslyšíte. V podstatě jsme se jenom s manem jeli projet a vyrážíme na Klínovec. Oni se teda nějak hrozně rozvášnili. Oni jsou hrozný psychopati. Bliká, traktor nebliká, tak jedu. Klínovec. Nahoru teda asi nepolezu. Nevím, jak se na to chystají ostatní. Já si myslím, že mně stačí, že mám splněno to, že jsem přijel na ten kopec. Jo, kopyto. Tohle bylo parádní, přátelé, ani nevím, jestli vám to chci ukázat, prostě jsem čurák, dopadlo to výborně, úplně dopadlo to nejlíp, jak to mohlo dopadnout, protože to taky mohlo dopadnout tak, že by se mi teďka motorku lovili tam ze škarpy a mě ze smrčku. Prostě místo toho, abych čuměl, kam jedu, jsem čuměl na ten zasraný bordel, co byl u té krajnice. Probrzdil jsem zadní brzdu, tam šla do smyku, zadní kolo trošku do smyku, teďka jsem ty brzdy zase pustil a prostě vole, jsem tam horko těžko laboroval, co s tím budu dělat. Prostě jsem čurák a chyba mi se člověk učí. V jednu chvilku, když jsem teda jako to nějak vybral a dostal jsem se zpátky na silnici, na asfalt, jak jsem zpomalil, jel jsem chviličku, pár metrů pomalu, jak jsem si říkal, ty vole, já to zahodím, zavolám si tágo a pojedu domů tágem. Ale ono to je na hovno, ty vole, je potřeba prostě hned, pokud se na to fakt člověk nechce vyloženě vysrat, tak je potřeba hned pokračovat. Já nevím, jestli vám tohle to pustím, ale asi jo, ty vole, jak to vidíte, co jsem za debila, ty vole. Piči, ty vole. Já mám takovou radost, tohle, že jsem se nerošvihal, ty vole. Tohle funda, ty vole, prostě je lepší, vole, tu motorku naklopit a zkusit, jak tohle dopadne, než to, co jsem tam předvedl. Brzdění, čumění, vole, na bordel, čumění na škarpu. Ty vole. Prostě to je základ úplně všeho ježdění na motorce. Čumět, kam chceš jet, nečumět do prdele někam, vole, do roští, do škarpy, na bordel, vole, na štěrk, na kanál, na kundy, ty vole, někde na nějakou slečnu, která se opaluje, vole, prostě ne, musíš čumět tam, kam chceš jet, čumět, vole, do té zatáčky, čumět do zatáčky. Jsem se nějak rozvášnil, ty. Když jsem v tom povídání. Ale ta guma nemá důvod se pustit, pokud samozřejmě tam nebude tu na štěrku, ale nemá důvod se pustit a ta motorka se udrží. Ty. Když je schopná tato motorka jet v zatáčce a brousit stupačky, a nemyslím tím teďka takovýhle tyhle hlásiče, který na ty stupačce jsou z výroby, ale brousit tu stupačku a je to v pohodě, tak proč kurva tu motorku nenaklopím? No, protože jsem debil. Prostě základem je čumět, kam chci jet, do té zatáčky. No. Ty vole, to až uvidí paštička, tak mi buď uřízne hlavu, nebo nějakou jinou součástku. Asi tu hlavu, protože je zbytečná, když ji moc nepoužívám. Všechno to vím teoreticky, tyhle teorie vím prostě. Čum, kam jedeš, vole, vyklání se, práce s tělem, strč tam hlavu, ty vole, vyndej, vole, to těžiště z té motorky ven, ty vole. A prostě to neudělám v té panice toho, že jsem rychlej, ty vole, prostě. Hele, tady to znám, tady, tam jsou nějaký zábrany. Tady jsem byl v nějakým mým, ty vole, který to byl, nevím, třetí, čtvrtý, nějaký motovlog, tam odkaz nahoru. Tam měla být jakoby spořená železniční stanice. Když jsem tam byl, tak už tam byla jenom zastávka udělaná jakoby nová, takový ten betonový obdélník nebo chlápřík teda. Ta železniční stanice nikde, zlikvidovaná a místo toho obrovský smetiště. A tady je to šikovně, ten přejezd, ty vole. Pěknej. Je, to je super, no. To začíná vypadat, že mám prostatický potíže. Tak v mém věku. Já taky ne. V klimatizovaném autě. Jako sice jsem chtěl jezdit, ale v tomhle tom je to fakt na hovno. To je masakr, jako. To radši přijedu domů a pojedu se projet potom. Ale kdyby bylo takových 25, tak jsem spocenej, ale dobrý. Tohle ne. 35 mi ukazuje teploměr. Za jízdy, to znamená, že je to reálná teplota v okolního vzduchu. No, tu tam nemám. Já jo, ne? Nudná rudná. Využiju tuhle nudnou rudnou obec, abych vám sdělil mé dojmy. tu kravinu, co jsem tam provedl v těch kopcích, to jste viděli. Já jsem chvilku přemýšlel, jestli to vůbec mám jako zveřejnit. Říkal jsem si, že jo, že prostě proč bych to někomu ukazoval. Bude si do mě myslet, že jsem debil. Na druhou stranu vlastně zase proč ne, protože tohle to byla chyba, která mohla jako mi způsobit zranění nebo něco prostě. Motorku jsem mohl mít ohnutou třeba do L nebo do X nebo do nějakého jiného písmenka. Tak zase proč to neukázat, jako lidi se třeba poučej. Suky taky ukázal, jak si rozbil držku na studených gumách na semaforu nebo za semaforem, tak proč bych vlastně já nemohl ukázat tuhle tu kravinu. Byla to jako mega trotlovina, prostě úplně největší školácká chyba, jaká se mohla vytvořit. Ale jinak jako ten dnešek jsem si užil velice. Mám najeto, ty vole, je, hele, 23 006, ale to není za dnešek samozřejmě. Jo, 366 km jsme udělali, takže to je dobrý. Takže jsem si to užil náramně, až teda na tam tu drobnost a na to vedro, který tady je, protože je aktuálně teda 34 stupňů, jo, teplota vzduchu. Je to fakt hrozný, i na té motorce už to ani nějak moc nechladí. V helmě mám vedro jak v sauně. V těch horách nahoře tam to bylo fajn, tam to opravdu bylo příjemňoučký. Tam mohlo být nějakých 25, dejme tomu, tak něco, 22, tak tam to bylo super. Ale tady v Užlabině je to tragický. No, já jsem na té motorce 2 týdny neseděl, takže jsem se na dnešek celkem těšil. Po těch 2 týdnech mi to fakt chybělo, si na to sednout a projet se. No a jak to dopadlo vlastně, tak dopadlo to dobře a co se mi stalo, to už jste viděli. Prostě chybička se vloudila a je to poučení na příště, že prostě člověk má čumět. A ne čumět po ptákách, ale čumět kam potřebuje jet. Já vím, že jsem vám dneska jako neukázal žádný nějaký cíl, jako že bych zase jel na nějakou zříceninu nebo něco takového. Ale byla to jenom taková jako projížďka s Manem a dalšíma lidma. Ale bylo to fajn. Ty vole, co to tady postavili? Tady bývala normální křižovatka, ty, co to tam je? Co oni nějak skurvili? Jo, oni ji vykurvili do kruhového objezdu, ty vole, no to je super teda, to mám radost. Ale jo, ona byla taková na hovno. Takže YouTubeové, já se s vámi rozloučím, nezapomeňte kolama dolů a ne do škarpy. Do škarpy se nejezdí, tam je to EE. A u příštího videa čusa.